Tak vítejte u dalšího streamu o počítačích. Jako vždycky se většina času bude věnovat odpovídání dotazů v chatu, nebo prosím pište dotazy do chatu. A jinak se podíváme na nějaké novinky, které se od minula udály, případně na nějaké informace, které se od minula tak nějak zveřejnily. První věc je ta, že zase, jako každý čtvrt rok, příští týden vyjde nová liga Path of Exile, kterou budu hrát. Je to Path of Exile Harvest. Pokud byste se chtěli koukat, budu to streamovat první... Budu to streamovat první dva dny zhruba. Tentokrát nebudu slibovat celý týden, možná, že tu a tam ještě něco streamnu, ale tentokrát v plánu, že budu streamovat dva dny hodně aktivně. Budeme začínat s Xem, takže si... Pokud vás zajímá a baví vás to sledovat, tak 19.6. od 9 hodin večer bude zhruba dva dny streamování. To je taková malá reklama. Jinak bude to na herním kanálu, však tady vykřičník Jan Prusák, anebo je to twitch.tv/Jan Prusák. Takže teďko zpátky k počítačovým novinkám. Computex, který se normálně koná v polovině roku, tak ten jsme měli doposud informace, že by měl být posunutý na zhruba konec prázdnin. Ovšem před pár dny vyšla informace, že bude úplně zrušený letošní Computex, nebo další Computex se bude konat až příští rok. Příští rok by měl být ten Computex 1. až 5. 6. Další informace jsou o procesorech AMD, respektive o více věcech od AMDčka, a to tak, že chipsety B550 by měly vyjít 16.6., což je o dva dny ode dneška. Pokud se koukáte na záznam, tak co to je? Je to v úterý. Takže tak, jak už jsem říkal, o těch chipsetů B550 nečekám žádný revoluce. Chipset B550 má proti dosavadním chipsetům, těm, který jsou starší než chipset B550, jenom pár výhod. On trošku zvláštním způsobem kombinuje výhody chipsetu X470 a B450. Je to, ten chipset B550 je nižší verze než chipset X570. Chipset X570 umožňuje vytváření základních desek, kde všechny sloty jsou PCI Express 4.0. Neboli z procesoru jde svých 20 linek PCI Express 4.0 a ty jdou jednak 16 linek do grafické karty a 4 linky do M2 SSDčka. Potom komunikuje s chipsetem a ten chipset, ten X570, to je taková křižovatka, která zase rozvádí PCI Express 4.0 linky na ostatní sloty. Chipset B550 je levnější a ten umožňuje vytváření základních desek, kde PCI Express 4.0 funguje pouze z procesoru. A to jako není úplně zásluha toho chipsetu, to jde jenom o to, že to AMDčko povolilo, protože už když vycházely procesory Ryzen 3000, tak se spekulovalo o tom, jestli AMDčko náhodou nepovolí přesně tohleto, ten první slot AM2 SSDčko i na starších chipsetech B450 i 470, že by to fungovalo na rychlosti PCI Express 4.0. Řekl bych, že tehdy to spíš AMDčko zakázalo, neboli teďko to povoluje. A jinak ten chipset samotný, tak ten je upgrade proti předchozí generaci v tom, že ta předchozí generace, ty linky, které šly z chipsetu, byly rychlosti PCI Express 2.0, teďko tento upgrade je na PCI Express 3.0. Takže pro naprostou většinu věcí je to krásně použitelné. No, ale na druhou stranu, jako proti B450 chipsetu to není zas takový velký rozdíl. V současnosti ještě PCI Express 4.0 žádná grafická karta nevyžaduje, ani není omezená PCI Express 3.0. Samozřejmě je možný, že když koncem letošního roku vyjdou nový grafické karty, že už to tak skutečně bude, že PCI Express 4.0 bude výhoda. A podobně to je u PCI Express 4.0 SSDček. Tam rozhodně ten nárůst výkonu je poznat, co se benchmarků týká a co se týká sekvenčních rychlostí, ale stejně při normálním používání normálního uživatele člověk není omezený sekvenční rychlostí. Takže pro normální uživatele bych řekl, že tohle to není nic podstatného. Důležitý je, že Ryzeny příští generace už nebudou
podporovaný na žádných starších chipsetech. Tak, nebo to bude 16.6. zhruba za dva dny. Podle toho, když se na to koukáte. Další věc jsou procesory, které mají na konci XT, nebo například v současnosti existuje Ryzen 3700X, tak pravděpodobně vyjde nějaký Ryzen 3700XT nebo 3800XT a vypadá to, že ty procesory by měly mít asi tak o 100 MHz vyšší frekvence. Takže pravděpodobně to bude tak, že to bude za stejnou cenu trošičku rychlejší, což je super. Ale na druhou stranu, pokud jste si někdo koupili v posledním roce procesor aktuální, tak to neznamená, že byste kvůli tomu museli upgradeovat. Takže je to takový, aby to nebylo, že AMDčko už rok nic nevydalo, tak se nic neděje, tak AMDčko trošičku rozvíří vody tím, že jakože něco vydá, ale nebude to vůbec nic podstatného. Zase ohlášení by mělo proběhnout toho 16.6. neboli stejně jak vyjdou ty B550 procesory, s tím, že oficiální dostupnost by měla být 7.7. Mám pocit, že loni to taky bylo 7.7. AMDčko si právě hrálo s těma sedmičkama, jak to byly 7 nanometrový procesy, tak všechno bylo potom 7. den v nějakém měsíci vydaný. Další věc jsou procesory Intel. Letos vyšel Socket 1200 a do něj procesory Comet Lake. Zástupcem je například nejvýkonnější procesor 10900K, nejvýkonnější pro ten daný socket. A mluvilo se o tom, že náhrada těch procesorů by mohla přijít už koncem tohoto roku. Což bych řekl, že nedává úplně moc smysl. Nebejt toho, že Intel už to nedávno udělal. Co to bylo zač? Haswell Broadwell. To je podle mě ono. Podle mě procesory Haswell, ty byly na trhu dlouho, potom Intel vydal procesory Broadwell, který prakticky neexistovaly, a potom chviličku na to vydal Skylake. Takže proto mě ta původní informace, že Rocket Lake by mohl být pár měsíců potom, co vyjde Comet Lake, vydaný, zas tak nepřekvapila. Neříkal jsem si, že to je nereálný, ale vypadá to, že Rocket Lake je posunutý nakonec na příští rok. Ono to nemusí být zase tak výrazný, ono to může být tak, že na CESu, který bývá úplně na začátku roku, to oznámí, a samozřejmě oznámení ještě neznamená, že to ten den bude dostupný, ale já bych očekával, že tak nějak jako hodně na začátku roku by ty procesory mohly přijít. A myslím si, že to budou konečně ty 10 nanometrový procesory, myslím, že něco takový. Díky za follow. A bude to furt pro Socket 1200. No, zatím pište dotazy do chatu, já si vyjedu nahoru a potom to budu na to odpovídat. Tak, poslední informace, to se tak nějak znovu objevily, že o tom už jsem mluvil, je to trošku upřesnění o serverových procesorech Intelu, neboli o Xeonech, o tomhle tom už jsem podle mě mluvil tak před 2 měsícema, ale znovu se ty informace objevily, tak radši to zopakuju. Takže první věc je, že koncem tohoto roku nebo někdy teďko by měl vít socket 4189 pro Xeony, nebo bude to novej socket. Dosavadní socket pro Xeony je, co to je, 3647, já si to furt nepamatuju, 3407. Myslím, že 3647 by to mohlo být, ty S3647, je to ono? Vypadá to, že to je ono. No, neboli dosavadní Xeony mají 6-kanálový řadič. Tohle to bude rozdíl v tom, že to bude 8-kanálový řadič, konečně přinese PCI Express 4.0 s tím, že Epiky neboli konkurence pro Xeony, ty už mají PCI Express 4.0 zhruba rok. A další věc je, že ty procesory budou pravděpodobně fyzicky až 38-jádrový. S tím, že možná se nebudou vyrábět úplně plný konfiguraci, možná, že maximální budou prodávány nějaký 34-jádrový, to ještě uvidíme. Každopádně, jestliže se i 38-jádrový procesory mají stát konkurencí pro Epiky, které jsou 64-jádrový, tak furt má Intel co dohánět. A další věc je, že někdy koncem příštího roku by měly být ještě novější procesory. Tady se zase píše, že jsou 10-nanometrový, pravděpodobně už přinesou DDR5 paměti. Celkově čekám, že by se DDR5 paměti měly začít objevovat v příštím roce. Uvidíme, jestli to bude jenom tady u těch Xeonů,
A nebo jestli i třeba na nějakých trošku mainstreamovějších platformách. A neví se, jestli bude zase nový socket nebo ne. Byl by to zajímavý, nevýhodný pro uživatele, protože teď by mohli přecházet na jiný socket a další rok zase na nový socket, to by nebyla žádná pecka. Ale jako spíš není pravděpodobný, že se to, že to přestoupí na nový socket kvůli počtu kanálu paměti. Na druhou stranu spíš je pravděpodobný, že to přejde na nový socket kvůli tomu, že budou úplně jiný paměti. Takže bych se nedivil, že bude nový socket. Vypadá to, že to bude mít PCI Express 5.0, neboli v tu chvíli Intel bude dost na vrcholu technologie DDR5, PCI Express 5.0, o ničem pokročilejším v současnosti, co by už bylo dokončený, nevím, a vypadá to, že budou mít 48 jader. S tím, že v tu dobu bych se vůbec nedivil, kdyby byly na trhu Epiky. Já si myslím, že když Intel nebude tlačit na počet jader AMDčko nějak moc, tak AMDčko nebude přecházet ze 64 jader navíc. To neznamená, že by to neuměli, ale obecně, když firma nemá konkurenci, tak se nepotřebuje vystřílet všechen prach. Takže tím, jak Intel bude v počtu jader pořád zaostávat za AMDčkem, by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby AMDčko i koncem příštího roku mělo furt jenom 64-jádrový procesory. Pravděpodobně taky AMDčko přejde na PCI Express 5.0 a DDR5 paměti, jestli to bude koncem příštího roku nebo nějak jinak, to se ještě neví. Tak, pokud by vás něco zajímalo, ptejte se v chatu. Já jdu na otázky. Zdravím. Zvuk funguje. Sledoval jsi odhalení PlayStationu 5, co říkáš na design? Je podle tebe OK, co se týká chlazení a hlučnosti, tvůj názor? Konzole jsou něco, co jde úplně mimo mě. Jakože oboje jsem zaregistroval kvůli tomu, že tak nějak nějaký třeba technologický kanály na YouTube sledu, takže jsem se tomu nevyhnul. Ale je to něco, co mě vůbec nezajímá. Design je podle mě strašně nepodstatný. Nepředpokládám, že by si to někdo koupil kvůli tomu, jaký to má design. Co se týká chlazení a hlučnosti, tak moc jsem to neviděl, nějaký rozebraný ten PlayStation. Já to jenom takhle ukážu, PlayStation 5. PS5, funguje to. To je ono. Obrázky. Nejsou nějaký lepší obrázky než tohle. No. Vůbec nevím, jak to interně funguje, neboli netuším, jaký bude chlazení. Jdeme dál. Tyjo, strašně, ty blád, strašně moc zpráv. Kamegalová zpráv. Chtěl bych upgradeovat počítač, současný konfigurace, procesor. 3790, ne, paměti 16 GB. To tam, není tam dvakrát napsaný, ty paměti? Ne, to jsou nějaký dva kity různý, nebo dohromady to máš asi 32 GB paměti, 1080 Ti. Tak já schválně přeskočím tady jednu zprávu, abych si přečet všecko. Já nevím, co zvolit na streamování v 1440p. Mám vyhlednutý Ryzen 3900X nebo 10900K. Jak je to s Ryzeny 4000? Už se něco ví, abych nekoupil 3000 řadu dnes. Zítra vyšla řada 4000, nebo to zatím nedohlednu. Konec příštího roku. Co mi nabídne Intel navíc? Co mi nabídne AMD navíc? Jaký je rozdíl výkonu? Hlavně na jedno jádro. Hodlám kupovat i grafiku. Jedná se o top modely GeForce něco 80 Ti. Viděl jsi obrázky 3080, možná je to fake, jaký bude nárůst výkonu proti 1080. Odhadem, tvé odhady jsou celkem reální a často vychází, rozpočet je rád neomezený, jen nepotřebuji utrácet zbytečně 40 000, jako tady, když si vydal Ryzen 1700 versus Intel, zajímá mě tu subjektivní názor, jaký jsou jiný testy. Takže, co se týká tvý grafické karty, ta ještě pořád není špatná, pokud chceš streamovat ve 1440p, tak procesor už je nedostatečný. Řekl bych, že procesory, o kterých uvažuješ, jsou jak pro hry, tak pro streamování, nějaký rozumný streamování, jsou v pohodě.
takže klidně bych uvažoval o obou z nich. To AMDčko to má výhodu ve dvou jádrech navíc, neboli kdyby streamoval přes procesor, tak pro streamování to bude o něco lepší. Kdyby to řešil spíš na herní výkon, tak tam má drobnou výhodu Intel. Řekl bych, že oba dva ty procesory, když si pořídíš, tak budeš spokojený. To AMDčko, to není moc, to prakticky není potřeba přetaktovávat, tam ty nárůsty výkonu jsou pouze při všejádrový zátěži a nejsou moc velký, to bylo třeba 5%, možná 10%, ale spíš okolo těch 5%. A ten proces a není ho potřeba nějak jako úplně zásadně chladit, zatímco ten procesor 10900K, kdyby se ho chtěl přetaktovat na nějakých těch 5,2 GHz, tak ten už bude potřeba dost pořádně chladit. Já osobně bych si asi vybral ten Ryzen. Mám pocit, že je i levnější. Jak je to z Ryzeny? Ryzeny 4000, o těch se nějak moc nemluví, kromě toho, že AMDčko potvrdilo, že budou do konce roku, neboli teďko se neočekává, že by vyšlo něco úplně speciálního. Jak jsem říkal o těch procesorech XT, jsem slyšel i o tom, že budou procesory 3900XT, ale zase je pravděpodobný, že to bude prakticky stejný procesor, jenom o 100 MHz rychlejší. A 100 MHz na nějakých 4,2 GHz, no tak jsou 2% rozdíl výkonu. To není moc podstatný. Takže tak. A co ti nabídne Intel navíc? To už jsem říkal. Hodláš nakupovat grafiku. Co se grafických karet týká, tak pokud na to nespěcháš úplně moc, tak bych třeba 2 měsíce počkal, protože je velmi pravděpodobný, že tak nějak kolem září, kolem září začnou být oznámený ty nové grafické karty, jak Nvidia, tak AMDčka. S tím, že uvidíme, jaká bude dostupnost, uvidíme, kdy zhruba to odhalí, ale řekl bych, že září plus minus jeden měsíc by mělo dojít k odhalení nebo uvedení. Tohle to říkám už asi tak 3/4 roku, protože to dává smysl v tom, že před 2 lety to uvedení probíhalo úplně stejně. Neboli celkově to dává smysl. Takže tak, no. Pokud to nepotřebuješ úplně hned, počkal bych si nějaký 2-3 měsíce a měl bys pravděpodobně dostat vyšší výkon za podobnou cenu, něco takového. A potom se tam ptal, co ještě. Jaký bude nárůst výkonu proti 1800 Ti? O nárůstu výkonu nevíme, ale co jsem tak jako registroval, tak si myslím, že nárůst výkonu top modelu by mohl být 30 až 50% proti současné generaci. Takže tak. Takže já bych si zvolil spíš AMDčko, procesor, s tím, že ani ten Intel rozhodně není špatný. A u těch grafických karet tam bych si radši spíš počkal. Obzvlášť, když máš grafickou kartu, která v současnosti není špatná, 1080 Ti není špatná, tak můžeš na ní vydržet 3 měsíce a potom si upgradenout na něco, co vyjde. Ať už to bude Nvidia nebo AMDčko. Dále. Zdravím, rád bych se zeptal na základní desku. Mám nyní X370 Crozer Hero 6, Ryzen 2600. Rád bych osadil možnou 4. generaci Zen 3. Nyní budu vycházet B550, který by pro mě potřebuje vyhovovalý. Jediné, co potřebuje, je interní USB-C. Má otázka je, zda je nutné udělat upgrade základní desky, nebo je možný, že bude BIOS pro 4. generaci PC, na hry, stream, grafická karta 1080 Ti. 4. generace Zen 3. Já si to nemyslím. Už v současnosti probíhaly takové tahanice o tom, jestli AMDčko vydá BIOS pro tyhle ty Zeny 4000 pro chipsety 400 řady. B450, X470. A moc se jim do toho nechtělo. A že by to vydali i pro 300 řady, považuji za nereálný. A další věc je, že by to musel podporovat výrobce té základní desky. Že by proto ten BIOS musel aktualizovat. Zrovna tenhle ten Crozer, pokud se nemýlím, tak to je nějaká spíš vyšší řada, ne? Takže pokud nějaká deska
v řadě Asusů by to mohla dostat, tak tohle to by mohla být jedna z nich, ale já bych to neočekával. Neboli doporučil bych ti pořídit si novou základní desku k tomu. USB-C, C interní. A těch bude určitě hromada. Dále. A chystám se na upgrade procesoru a základní desky. Procesor už mám vybraný 3700X. Teď akorát nevím, jaký chipset. B450, B550, X570. Který z nich bude stačit na hraní her a střih videa? Ty chipsety neurčují prakticky... Hrozně nahlas. To druhé, díky za 22 měsíců. A chipsety neurčují prakticky nic. Určují to, jakou rychlostí budou připojený sloty, které jdou přes ten chipset. Takže například druhý M2 slot může být rychlejší, ten PCI Express 4.0 v případě X570 základní desky, nebo PCI Express 3.0 v případě asi obou dvou, i B450, i B550. Rozhodně B450 pro normální věci bude stačit úplně v pohodě, a B550, jako já pořád nevím úplně proč něco takového dělat, obzvlášť jestliže AMDčko povolilo ten update BIOSu pro B450 základní desky. Takže tam. Jako jo, a tohle to je navíc aktuální procesor, nebo tam máš garantovanou i funkčnost u té B450. Já bych si to vybral tak nějak asi podle ceny a pravděpodobně by to vyšlo na B450 chipset, pokud by náhodou rozdíl ceny mezi B450 a B550 byl zanedbatelný v jednotkách nějakých 100 korun, tak klidně B550, budeš mít lepší podporu, ale X570 je určitě zbytečný. Ahoj, nyní se rozsvítila kauza, se rozvířila kauza s pevnýma diskama se SMR, hlavně u Seagateu, co si o tom problém myslíš? Už jsem to řešil tak před 2 měsícema, řekl bych, že možná i minule někdy. Minule ne, tak možná někdy před minule, co si o tom problému myslím. A to u těch Seagateů. Nevím, jak to myslíš, to, že říká, že nyní, nevím, jestli je něco novýho, co mi uniklo, to považuji spíš za nereální. Každopádně ten problém, který já registruju, tak ten se netýká hlavně Seagateu, ten se týká hlavně Western Digitalu. Jako všichni tři hlavní výrobci základních disků, neboli Seagate, Western Digital, Toshiba, přiznali, že aniž by o tom nějak dobře informovali, používají SMR zápis u některých pevných disků, zpravidla u pevných disků s nižší kapacitou, a to pro úplně normální použití není zas tak problém, kromě toho, že to není super rychlý. Problém je to, pokud ty disky používáš v diskových polích, pro což ale jsou určený speciální řady disků, kde naprostá většina firem SMR nepoužívá, protože to je pro daný nasazení velmi nevhodný. Neboli Seagate to nepoužívá, Toshiba, ta je tak maličká, ta ani nevím, jestli má nějakou takovouhle třeba nasovou řadu disků, ale Western Digital u několika svých modelů pevných disků pro NASy to používá, nebo Western Digital Red. A tam je to problém, protože například když se potom znovu sestavuje pole, já jsem se koukal na nějaký video, Serve the Home to testovali a myslím si, že to tam vyšlo něco jako, že disky, co mají SMR, tak rebuild pole byl 13x pomalejší nebo něco takového. Jakože úplně zásadně pomalejší. Takže nemyslím si, že to je novinka, je to prostě 2 měsíce stará informace a ten problém není u Seagateu, ten problém je hlavně u Western Digitalu a jejich Redu. Prostě pokud to chcete mít zjednodušený a nechcete řešit, jestli ten konkrétní model nebo jiný používá SMR, tak bych řekl, nekupujte si Western Digital Red. Jako pro mě takhle Western Digital strašně ztratil kredibilitu, neboli když já teďko dávám nějaký disky do diskových polí, tak to jsou Seagate Iron Wolf. U normálních dvou diskových polí, když to jsou nějaký větší, no, tak to bude ještě nějaká vyšší řada. Tady Radek. Řeším problém s notebookem, předělával jsem tam dosavadní Windowsy 10 na Windows 10 Professional. Problém stál s chipsetem, koukně s ovláči,
protože bez nich je nereálné ovládat, jelikož nemá PS2, tak jsem bez klávesnice a myši nefunguje. Klávesnice a touchpad jsem asi oddělal, protože jsem z něj dělal all-in-one. Nevidím dotaz. Jako, co ti na to mám říct, jestliže, já to chápu něco takového jako, tady mám počítač, ke kterému jsou dodávaný ovladače pouze pro Windows 10. Na Windows 10 funguje všecko dokonale. Vyzkoušel jsem tam dát něco, co vůbec není podporovaný, neexistují k tomu ovladače. Nefunguje to. Není překvapení. Jako je teoreticky možný, že to nějak půjde obejít, že tam nějaký ovladače půjdou nahrát, ale já ti s tím nejsem schopný pomoct. Já ani netuším, o jaký se jedná počítač. Jako jestliže to není podporovaný, tak se smíš s tím, že to nebude fungovat. Jaký máš názor na mining? Čekaj, to možná budeš nějaký prehistorický příklad. Bitcoin? Je to správně? Neexistuje. Myslím si, že to je úplně největší skem, co existuje. Reálně to není na nic použitelný. A je to jenom spekulace na to, kolik lidí se na to nachytá. Aby ty, co toho mají hodně, ve chvíli, kdy se na to ostatní nachytají, to byli schopní prodat. Podle mě to nemá jinou než spekulativní hodnotu. Čistě teoreticky by něco takového mohlo fungovat, ale muselo by to být udělané jinak než Bitcoin. Já rozhodně se v tom neorientuju, ale co jsem tak jako registroval, tak je to pomalý, vyžaduje to příliš vysoký výpočetní výkon na ověření transakce, a celý tady kryptoměny jsou jenom na to, aby lidi získali reální peníze, ne aby používali ty kryptoměny. Jsou už na trhu malý fosky, asi desky s dvěma RAM soketama s podporou 64 GB RAM. Takže co, ty se ptáš na ITX, mini ITX základní desku, která umí 64 GB RAM, jo? Ne. To můžete vidět počítačovou skříň, do které všechno půjde. Schválně vám dám odkaz do chatu. Mini ITX základní deska 64 GB RAM. Schválně, kde to půjde vidět. Dvě PCI Express 4.0 SSDčka. Maličkatý. Sakra, zrovna tam byl konec. No, nebo tady jsou dva 32 GB moduly, tady byl nějaký 8-jádrový procesor, jedno SSDčko, tady druhý SSDčko ze spodu. V miniaturní skříně, v takovýhle skřínce. Rozhodně to existuje. Zdravím, jde si ze starého počítače udělat NAS? Ano. Jako NAS je jenom o tom, že co to je NAS? NAS je počítač, který v sobě má nějaký úložiště a data jsou přístupná od někud ze sítě. Neboli když máš notebook a stolní počítač a navzájem si ty počítače vidějí na data toho druhého, teoreticky jsou to oba NASy. A teďko jde o to, jak moc je to na ten NAS specializovaný nebo ne. Řekl bych, že obecně se NAS vnímá jako něco, co není úplně plnohodnotný počítač, moc to nemá monitor, nějaký takovýhle ovládání, spíš to bývá ovládaný po síti a ne myší a klávesnicí a zpravidla naprostou většinu prostoru toho přístroje zabírají pevné disky. Ale jinak se jedná o čistě specializovaný počítač. Vlastně grafická karta je taky něco podobného jako specializovaný počítač. Je tam nějaký procesor, je tam nějaká paměť a je to. Takže tak. Neboli NAS je možný udělat prakticky z čehokoliv, kde jsi schopný sdílet data někam. Desky. Ahoj. Zajímalo by mě, co přesně se mění v procesoru od AMD při upgradeu z X na XT.
Je to opravdu jen o frekvenci, nebo se mění něco uvnitř, aby to mohlo garantovat bezpečný provoz s vyšší frekvencí? Já si myslím, že, to, že se mění jenom frekvence. Podle mě AMDčko za poslední, teďko ten rok a půl spíš pracuje na tom, aby vydali Zen 3 a na tom něco vyvíjí, tam budou nějaké změny, ale to, teďko to, co budou ty procesory, podle všeho budou jen maličko zvýšený frekvence. Krásný podvečer. Chtěl bych se zeptat, jaký máš názor na antivirus. Zda stačí antivirce ve Windows nebo nějak lepší nějaký z nabízených Avast, Kašperský, SSD, pouze obecný názor na antiviry. Můj obecný názor na antiviry je, když nechodíte na úplně jasně podezřelý stránky, stačí to, co je ve Windows. Zdravím. Ahoj, ahoj. Chci se zeptat, jaké je momentálně nejvýkonnější procesor čistě na hraní her. 10900K. Ahoj, nevíš nějaké informace o nových NVIDIA grafických kartách, kdyby mohly vyjít? Očekávám po prázdninách plus minus měsíc, něco takového. Utáhne mi AMD 2600 nepředaktovaný grafickou kartu AMD 5700 XT? Ano. Zdravím. Jak by si ty sám zhodnotil referenční chladiče na řadu RTX 3000, co se týče vzhledu a funkčnosti? Za mě to bylo velice zajímavé vidět, jakými chladící účinky v podobě různého osazení ventilátoru. Já jsem to nechtěl úplně vytahovat, protože ještě to není oficiálně potvrzený. Jako zatím informace, co kolujou, tak jsou takový, jakože asi to skutečně je reálný, ale nechtěl jsem, tím, že to není potvrzený, tak to nemám moc rád tady vytahovat. Radši říkám informace, které jsou opravdu s velmi velkou jistotou, že se skutečně stanou, schválně. RTX 3800. Cooler, to by mohlo fungovat, obrázky, RATX, RTX, what? Jsem blbý, ne, 3080, jsem blbý. No, toto jsou rendry, toto jsou pouze grafické návrhy na základě fotek, který, na základě těch fotek. Neboli takováhle nějaká fotka byla zveřejněná a z toho potom lidi udělali takovýhle rendry. Neboli toto není reálná věc, toto je jenom počítačová grafika. Tak, jak to funguje? Jak vidíte, je to trošku zvláštní, protože to vypadá, že tady lens bude ventilátor na jedné straně a potom tady lens na druhé straně je ventilátor, ale z druhé strany. Znovu opakuju, není jistý, jestli to tak skutečně bude vypadat nebo ne. A řekl bych, že takovej chladič bude horší než současný aftermarket chladič, nebo než současný chladiče grafických karet jiný, než jsou referenční. Schválně, třeba Gigabyte 3000, ne, 2080 Ti. Koukneme nějakou. Obrázky. Takže třeba tohleto, to je typický současný chladič grafické karty, který fouká všechno tak nějak na tu kartu a z té karty se to tak nějak rozprostírá. Zajímavý je, že tyhle ty plošní spoje jsou relativně dlouhý, zatímco tady na tom, kde to bylo vidět? Tohle je vzhůru nohama, proč to je vzhůru nohama? Svět nevzhůru nohama. To je ono? To je ono. No. Neboli, když se kouknete na tohleto, tak tady ten plošný spoj končí tady. Je takhle zvláštně vykousnutý. Znovu opaku, není jistý, jestli to je skutečně tak, jak to nakonec vyjde. Neboli, bude to mít pravděpodobně nějaký netradiční plošný spoj. Takže jako tím, že to je kratší, tak by ty chladiče mohly být slušně účinnější, protože skutečně tady na té části by mohl vzduch profukovat úplně skrz, nebo se to od té grafické karty dostane jednodušejc. Nicméně úplně totéž jde udělat i tady. Když ta karta bude jenom takhle po dílce dvou ventilátorů a tady nebude karta, no tak tenhle ten ventilátor bude krásně profukovat skrz. Takže myslím si, že tohle to je zajímavý na efekt, že to je něco nového, co tady ještě nebylo takovýhle design, ale není to něco, co by mělo lepší
chladící vlastnosti. Takže jako například, já počítám s tím, že jakmile tyhle ty grafické karty vyjdou, že si ji fakt rychle koupím, abych měl tu nejvýkonnější grafickou kartu. Ovšem, pokud první měsíc nebo dva měsíce budou k dispozici jenom tyhle ty karty, tak já tomuhle tomu chladiči fakt moc nevěřím. Obecně tyhle ty referenční chladiče nebejvají zas tak super tichý. Takže radši si počkám měsíc nebo dva, než vyjdou grafické karty s nějakýma normálníma chladičema, než používat něco takovýhle. Nejsem toho velký fanoušek. Myslím si, že je to forma před funkcí. Při testování grafických karet od výrobce MSI jsem porovnával tí 60 tí 70 ve 3 Marko šlo vidět přibližný nárůst výkonu 45% pro 1070, ale v některých hrách obě grafické karty měly identický výkon. Obě karty mají podobný procentuální využití na parátě, co by to mohlo způsobovat. Může to být daný tím, že nějaká hra je omezená procesorem, nějaká je omezená grafickou kartou. Já mám 9900K, 2080 Ti, dokud nebude DDR5, tak to měnit nebude. Dobře. Jaký vliv na výkon počítače má základní deska? Co se týče dražších základních desek, je ti jasný, že poskytují více možnosti, například připojení USBček, případně kvalita zpracování. Nemá žádný vliv na výkon. Základní desky jsou skutečně jenom o výbavě, případně o nějakých možnostech přetaktování. Ale to je spíš pro hraní si s tím hardwarem, než že by to člověk skutečně potřeboval. No. Je možný rozdělit stream na dvou grafických kartách na jednom počítači? Rozdělit stream? Jedna grafika na stream, jedna grafika na hry? Tohle to není možný, na tohle to nejsem odborník, ale nějakým způsobem je to udělaný tak, že OBS musí skládat obraz na grafické kartě, která ta grafická karta ten obraz i počítá. Neboli není možný to takhle udělat, jak to popisuješ. Samozřejmě, pokud by to bylo možné, tak už 3 roky tady všichni fungují s dvěma grafickýma kartama. Bohužel to nejde. Nevím, jestli je to omezení Windowsu, řekl bych, že to bude něco takového. Mám počítač i7 6700K, 32 GB, GeForce 970, používám virtualizaci. Pohl se výkon dnešních procesorů proti tým procesoru je lepší na virtualizaci Core nebo Ryzen procesoru. Nevím přesně, čemu říkáš virtualizaci, jestli to znamená, že ti tam běží 6 virtuálních počítačů, který něco skutečně dělají, tak bych obecně řekl, čím víc jader, tím víc adidas, protože každý jádro můžeš, každému virtuálnímu počítači můžeš dát víc jader. Takže tak. A i výkon na jádro se trošku zvýšil. No. A jinak já sám s virtualizací nemám prakticky žádné zkušenosti. Ahoj. Ovlivnila korona krize prodej počítačů v tvé firmě? Nedokážu to říct, ale pokud ano, tak ne nějak výrazně. Zdraví, možná hloupá otázka, rozděluje se ještě dnes chipset na motherboardu na Nordbridge a Southbridge? Už dlouho ne. Už hodně dlouho ne. Proto taky pojmenování chipset není úplně přesný. Jako správně je to nějaký PCH, platform controller hub. Neboli taková věc, která poskytuje připojení dalším věcem. Například AMDčkový procesory jsou, obzvlášť ty první generace Ryzeny, jsou takzvaný system on chip. To znamená, že ty v sobě mají všechno, včetně paměťových řadičů, USBček a tak dále. U těch novějších Ryzenů ty jako pořád mají tuhletu funkci a už to není na jednom čipu, už je to na více čipech. A skutečně ty chipsety, co tam jsou jenom jako navíc. Někdo o tom dělal buď video, nebo o tom někde byl psaný článek, že jsou i základní desky právě AMDčkovský, kde není žádný chipset. Že tam je jenom něco, je tam nějaký malý čípek, který tomu procesoru říká, funguješ bez chipsetu. Nebo to, čemu my teďko říkáme chipset.
Ale chipset se skutečně tomu říkalo v době, kdy byl Northbridge a Southbridge. Northbridge ten měl nějaký, tam měl PCI Express linky a měl paměťový řadič, a Southbridge ten kontroloval věci jako připojení disku například. A třeba nějaký zvuk tam asi měl na sobě napojený. Ale to už fakt dlouho není. Fakt dlouho. Chtěl bych se zeptat, jak máš dole ruští procesoru graficky a paměti, jak to tam dal? Jak ti to ukážu? Bude to teď hrozně duhovitý, protože dám OBS sem. Neboli, tady je OBS. A já to nemůžu úplně přepínat, protože by se teď viděl něco jiného. A nebo na to můžu přepnout. Mám tady, jak se to jmenuje? To je ono, správce úloh. Neboli mám scénu. Teďko vy to nevidíte, co? Vy vidíte teďko jenom tyhle ty věci. Takže mám scénu, kde mám třikrát capturovaný okno správce úloh. Procesor je jeden capture, grafická karta druhý capture, paměti třetí capture. Mám to tady takhle daný dohromady jako tři tyhle ty okna a mám je ořezaný. Nejsou ořezaný dokonale, protože to není potřeba, protože to potom ořezuju tady. Potom se vrátíme sem a tím pádem, vidíte to. Tím pádem, tady mám tu scénu, toto je zdroj scéna. Tady mám ten správce úloh, nebo tady dám add scéna, dám tam scénu, která se jmenuje tady správce úloh. A tím pádem by to tady bylo takový to, jak to bylo nedokonale ořezaný. A zase tenhle ten zdroj jsem ořezal zleva, zprava, zhora, ze zdola. Takže tam. Nejde o podporu, jde o to, jak instalovat otázka z 8.3. Kolik je 18.03? 18.06. 18.06, jak to nainstalovat, když to nefunguje. Jako obecně Windowsy 7 mají problém s tím, že nemají integrovaný USB 3.0 ovladač. Najdi si na internetu rady, jak do instalačky Windowsů 7 dostat USB 3.0 ovladač. Velmi pravděpodobně to bude ono. Ale prostě děláš něco, co není oficiálně podporovaný, tím pádem děláš něco, co možná bude fungovat, možná ne. Řekl bych, že to přidání USB 3.0 ovladače by mohlo fungovat, ale sám jsem to podle mě nikdy nedělal. Na jeden počítač jsem instaloval, to jsem i dělal video, ale zase to bylo takový jako náhodný, vyjde to, nevyjde to. Jak jsem to se tam dostal, tyjo, YouTube? To je možný vyhledávat na kanál, nebo ne? Vyhledávat. Windows 7. Jak instalovat na Coffee Lake a mít funkční updatey. Tak tohle to je asi to video. Já se k tomu moc nechci vracet, už to nepamatuju a už tehdy to bylo nepodporované. Teďko jsme ještě dál a ta podpora bude ještě horší. Když tak se na to koukni a jinak si zkus vygooglit USB 3.0 na Windows 7. Spotřeba. Hele, už začíná být ke konci. Tak já napíšu Ksaovi, že možná už každou chvíli. Asi už každou chvíli bude to POE, můžeš? Tak. Intel versus AMD na grafiku a 3D rendering, super. Jak často bys doporučil čistit počítač od prachu? Jako, já bych doporučil jednou za půl roku ho otevřít, pusou vyfoukat všechen bordel pryč, počítač se zavřít a to, co si vyfoukal pryč, to vysát vysavačem. Jednou za půl roku je podle mě úplně v pohodě. Dobrý den, mám problém s mým polem RAID 1. Dva disky, 1 terabajtový. Čím dál častěji se stává, že při běžné práci na počítači se jeden disk vypne a hned znova zapne. To ale způsobí samozřejmě rozpad pole a pak následně opakovaný sestavení. Koukal jsem se na oba disky přes Crystal Disk, ale ten hlásí, že jsou oba v pořádku. Jeden disk je věc. Otázka zní, kde je chyba. Pravděpodobně jeden disk je vadný. Jako tak, no.
Doporučil bych ti zjistit, který ten disk se odpojuje. To by pravděpodobně v nějakém softwaru mělo být řečený, který disk se odpojil. Tam bude nějaký záznam událostí, nebo tam bude tento disk se odpojil, tím pádem bych ti doporučil ho vyměnit. S tím, že když už něco měnit, tak za prvé už jsem mluvil o tom, nebral bych Western Digital Red. A když už, tak bych si vzal větší kapacitu, protože terabajtový byl hodně nevýhodný teď. Kde jsem skončil? Tady. Obraz je černý. Už je OK. Nevím, to bylo asi to, když jsem ukazoval záznam toho správce úloh, ne? Že byl většina černá, jenom napravo nahoře byly ty věci. Tak možná tady divák zrovna neposlouchal předtím minutku, tak nevěděl, co se stalo. To mě zajímalo, zda by na desce, která nemá chipset, byl BIOS nebo UEFI. Podle všechno v současnosti UEFI. Děkuji za radu. To ještě dotaz na kauzu skrytý OC, výrobci šedí se spotřebou Ryzenu, můžu zkrátit životnost čipu. Má blbost. Já vyrábím 15 let přeaktovaný procesory, pokud člověk není úplný retard totálně nepodcení chlazení procesoru, jako ale úplně zásadně nepodcení, tak to nemá žádný vliv. Vůbec žádný. Podporují herní grafiky od AMD 10-bitový barvy OpenGL, jako to má Nvidia? Já mám pocit, že jo. Ale nevím, tak se s vámi kouknu. Ty Radeon OpenGL 10-bit. Synchro 2019. Já si myslím, že to AMDčko musí mít už dávno. Hele, tak prej, jedná se konkrétně o Radeon 7, ale prej to nepodporuje. Ještě se koukneme někam jinam. No jo, ale... Tohle to je trošku něco jiného. Jedna věc je, jestli konektor podporuje 10-bitový barvy, a druhá věc je, jestli to podporuje s OpenGL. Já jako na základě této odpovědi, která vypadá celkem reálně a je to přímo na stránkách AMDčka, bych řekl, že to teda asi nefunguje. Celkem mě to překvapuje, ale víc to nemám jako otestovaný. Já na naprostou většinu, kromě teďko herních Radeonu 5700, 5700 XT, používám v zásadě jenom Nvidia grafické karty. A u těch to jako už funguje. Ahoj, cca v srpnu si budu kupovat tuhle sestavu. Sestava na konci této zprávy. A měl bych to na stříhání nenáročných videí ze základních efektů, slumení zvuku a podobně. Ale budu i občas používat klíčování. Hry moc nehraji, hraji občas Minecraft. Někdy hrají dvě hry na internetu, taky stream na YouTube. Rád bych věděl tvůj názor na sestavu. Takže B550. Proč ne? Jako B550 Aorus Pro. To je podle mě už nějaká celkem slušná deska. Jako já neznám tu cenu, ale rozhodně na 6-jádrový procesor ti bude stačit i základní deska za 2000. Zatímco tohleta deska vůbec netuším, ale třeba bych pásnul, že bude stát 3500. Takže na 6-jádrový procesor si v klidu můžeš koupit i levnější desku. Ale na druhou stranu Gigabyte není rozhodně ten Gigabyte B550 Aorus Pro určitě nebude špatný. A 30 GB RAMky. A nepíšeš tam nic o grafické kartě, tak nevím, to máš na to pohodě. Jak bys si ohodnotil vodní chlazení IK Waterblocks, máš s nimi zkušenosti? Ano. Když stavím vodní počítače s vodníma krulama na míru, YouTube, playlisty, počítače s vodníma krulama na míru, a tady se koukneme třeba na nějaký vodní počítač, nějaký třeba tenhle. Tak dám vám odkaz do chatu. Tak všechny ty bloky jsou od IK Waterbloku. Od jiných firem používám například radiátory, ty používám většinou alfa kůlový. A jinak
pumpa rezervoár je EK Water Block, procesorový i grafický bloky jsou EK Water Blocks. Jsou úplně v pohodě. Nikdy jsem s tím neměl žádný problémy. Mimochodem tohle to bylo, že to mám dát subscribe only mode, takže já vám dám tak půl minutku a potom to přepnu do sub only mode. Respektive vidím, že tady už je jenom jeden dotaz, tak tím pak můžeme skončit. Který PC case, mid nebo full tower je podle tebe nejlíp řešený? Myslím vnitřní uspořádání, kvalita zpracování výrobce a klidně i konkrétní typ. Já obecně nejradši používám, nejuniverzálnější je Fractal Design Define XLR2. A zase vám můžu ukázat nějaký video. Jebčka, to dokonce bude i tady, co? Nějaký vodní chlazení se na to učiná, to bylo ono. To je ono. Bude to odzoomovaný někde. Tady je třeba fotka. Já jsem vám mohl ukázat fotku. Takže tohle to je podle mě univerzálně nejlepší. S tím, že existuje už i novější verze od tohohle, s kterou jsem teda ještě nepracoval. Je to Fractal Design Define 7XL. A ta má trošku líp řešený věci na vodní chlazení. Takže tam je možný dát trošku větší radiátory. Úplně si už nepamatuju přesně, když tak, když se podíváš na záznamy streamu o počítačích, tak jeden z těch dílů byl právě videa, playlisty, tady budou jeden streamy o počítačích. A řekl bych, že to je nějaký mega starý, 2015. Já byl lepší, když tak rozkliknu. A jeden z těch dílů právě byl o tom, že jsem se bavil o této skříni. Define, no, to je ono. A tam jsem celkem dlouho právě řešil, co to má za výhody a nevýhody. Takže zase dám tady odkaz do chatu. Tohle to je zrovna ta XLR2, kterou používám. A potom tam někde bude i ta X, já to jsem dal vedle sebe, to ono. Ne, tak tohle to je furt ukázka toho, co jsem dělal já. No a potom jsem tam právě se koukal různě na manuál, co je možný, jaký konfigurace udělat. Kdyby tě to zajímalo, tak tahle ta skříň asi bude o něco lepší pro nějakou univerzální stavbu než to XLR2. Ale například tady je věc, která mi není pohodlná. Je tady tahle ta spodní krytka, že tam není možný úplně jednoduše provést kabely nahoru například. Ale s touto skříní jsem nikdy nepracoval. Takže tak. No, a to už se blížíme ke konci. No, ahoj. PC bedna P600S, nezná vodní chlazení na míru. A co si myslíš o prostoru pro samotný radiátory? Tak podle názvu vůbec netuším, co to je. No, Fantex. Vypadá to, že to je skříň úplně stejného typu, proč to není zvětšitelný na celou obrazovku? Mám kurník 4K monitor a vidím toho čtvrtinu. Jako co to je? Tady je obrovská stránka, já na to chci kliknout a chci to vidět celý takhle. Tohle to vypadá strašně podobně. Zase dole takový to rozdělení, který já nemám rád, předek na to. Nahoře to vypadá, že se to asi tak vejde. Tady ten se vždycky potřeba, pokud máte nahoře radiátor, tak je potřeba, aby se tam vyšel radiátor a ventilátory a ještě to nezasahovalo základní desky. Vypadá to, že tohleto na hraně zvládne a vepředu je místa hromada. To se pevně diskutíká, to nevím, kolik budeš mít. Podle mě nějaký dotazy v chatu odskákaly. Já bych řekl, že jsem přijel všechno. Pokud náhodou ne, prosím, zadejte je příště. Takže příští stream o počítačích bude 28.6. Šuptečku. 28.6. Budu se na vás těšit. Nezapomeňte, že od pátku 19.6. 21.00 bude stream Path of Exile na Twitch TV / Jan Prusák. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se příště.